vás tady u nás vítáme. Ježíši Kriste, co to je? Já mám jednu otázku. Proč jste sem přišel? Tak to já jdu radši pryč. Nemusíte. Jak se jmenujete? Musa Games! Pardon, ještě jednou. Já jsem ryba. To byly asi nějaké drogy, čo? Jo, baby! A podívejte, jak čůrám. A je úplně rudej už. Čo chcete robiť v Československu a talentu? Dneska vám ukážu, jak otevírat bezpečnostní zámky. Už je to docela dlouho, co jsem se začal učit tady ten skill. Kvůli tomu, že mi to přijde jako hrozně dobrý skill tady to umět. Tohle to jsou moje nástroje. Jo, šperhák, to je šperhák. Tady to, tomu se říkají paklíče. A, takhle. Tak se těším. Těším se a podium je zvlášť. Mým úkolem je nazvednout všechny blokovací kolíky a celou dobu se snažit vytáčet ten zámek, aby nezapadly zase zpátky. A ve chvíli, co se mi vlastně povede všechny vytáhnout nahoru, tak potom teprve se mi to celý odevře. Ano. Mám trošku strach, že ve chvíli, co já se o to pokusím víckrát, tak já to zničím a už se odsaď nikdy nedostanu. Oni vůbec necvakají. On se nemůže strefit. Prosím vás, nechcete mu někdo otevřít ten zámek? Pomoží. Otevře, mu to nejde otevřít. Jemu to nejde otevřít. Jemu to nejde otevřít. Dělej! Otvor. Že ale vy máte nervy. Ano! To je teda masakr! Pojďme hlasovat, no. Ano! Je to vůbec možný? Jsem nezažil o svých 11 snad, ty krávu! Pane bože! No, moje youtuberská kariéra se teď dostává na vrchol. No ty kokos!